začneme na pouště do Jiřicha. Jo, teďka to otevřu, tady taková bomba. Tak, a teďka už to začne vytekat. Ta peritoneální dialýza z mojho pohledu je trošičku opomíjenou metodou tuto v České republice. Máme na něj asi 7% pacientů. V celosvětově je to metoda, která je oveľa viac preferovaná. Z Ukrajiny je až 40, 50, dokonce 60% pacientů má peritoneální dialýzu. V roce 2008, když jsem byl naposledy teda na kontrole na prostatu, a pan doktor zjistil, že mám na ledvinách nádor. Tak se to povedlo, že jenom ten nádor mě vyoperovali, ale ta ledvina už jedna je slabší. Tak po té operaci mě pak předali. No a tady se zjistilo, jako, že už je to tak daleko, že té dialýze se musím zúčastnit. Tak mi nabídli jako buď jednu nebo druhou. No tak já jsem se rozhodl tady pro tuto dialýzu, protože jsem si myslel, že jsem ještě dost tak jako produktivní a i časově, že mi to lepší jako tak vyhovuje. Když jsem si to zrovnal, že tam je to třikrát týdně, je to 4 hodiny nebo 5 hodin tam, teďka cesta, že takový vázaný už tam člověk je, no tak jsem si to doma prošudoval. No a zjistil jsem, že když už to běží ve světě a tak dále, tak proč by to neskusil já, no. Dělám to 2 měsíce, že tak, ale cítím se jako dobře, jako tak žádnou únavu na sebe necítím nic, doma mám spoustu volného času, můžu si se svým časem dělat taky, takže si myslím, že je to dobrý. Je to hlavně kvůli tomu, že je to metoda, která je úžasná v tom, že ten pacient nemusí tykrát v týždeně docházet na dializačné středisko, má viac volnosti, viac svobody. Je to metoda, která je kontinuálna, ten pacient si v podstatě 4x denně robí výmeny, pri kterých si napúšťa a vypúšťa peritoneálny roztok z dutiny brušnej. To znamená, ta metóda očistí krvi prebieha kontinuálne a tie hodnoty tých škodlivých látok v krvi sú kontinuálne stabilné, nekolísajú tie hodnoty, tým pádom tí pacienti sa často cítia lepšie, majú ten voľnejší režim v diete, voľnejší režim v pití. Je to metóda, ktorá dlhodobejšie udrží tú reziduálnu zbytkovú funkciu vlastnej hlavy. A v podstatě na jedné úrovni s tou hemodialyzou pacienti sa môžu rozhodnout, kterou metodu si zvolia. Odtransplantovaní môžu být pacienti, jak pacienti vedení v hemodialyze, tak v peritoneálnej dialýze. Můžete vidět, v podstatě podstatou té metody je to, že se peritoneální roztok napúšťa cez tzv. Peritoneální katetr, který, jako jsem hovorila, se zavede chirurgickým zákrokom do toho najnižšího místa malé pánvy. A pacient si tu 4x denně napúšťa 2 litry peritoneálního roztoku v různé koncentraci, různé síle, podle toho je různě efektivná tato dialýza. A po prodleve, po 4 až 5 hodinách, ten peritoneální roztok vypustí z toho brucha. Jde tam o to, že ten roztok se rozptýlí v celé té brušné dutině. Celý ten roztok k nám obkolesuje takzvaná peritoneální membrána. A tam dochází k tomu hlavnému procesu, protože v peritoneální membráně, v tom peritoneu toho brůška, jsou cievy. V cievách nám prúdí krv a ten roztok, který napustíme do toho brucha, je schopný z těch ciev natiahnuť všetky ty škodlivé látky, nadbytečnou vodu, natiahnuť to do toho brucha, a následně po těch 4 až 5 hodinách to pacient vypustí. Takže je to metoda, kterou my odstraňujeme na výdušné látky, na výdušnou tekutinu, robíme to, co nezvládají ty vlastní laminy tohoto pacienta. Po 4 hodinách, jako to náhle to pacient vypustí, očravuje tento vypustný vak a v brušku v podstatě mu zůstane konec, jako jsme viděli u pana Pavelka, konec peritoneálního katetru, s kterým chodí a ten tam má v podstatě trvalé. Je to metoda, která může být doživotná, funguje v podstatě celou dobu života toho pacienta. Pokud by se z nějakých důvodů rozhodl, kterýkoliv v mezidobí, že ta metoda mu už nevyhovuje, že to doma nezvládá, že chce prejsť na tu druhou metodu, na tu hemodialyzmu, nie je problém, vždy se dá v podstatě mezi těmi dvěma metodami rozhodnout.
jeden z takových hlavních rizik a taky strašně peritonální dializy je právě peritonitida, to je zánět zápal té pobrušnice, do kterému dochází mechanismem, že se právě tuto chladičku cez ten peritonální katetr dostane dovnitra nějaká infekce, ten pacient má potom bolesti brucha, je problém s napuštěním, vypuštěním roztoku a může až tato metoda zlíhat. Z toho důvodu jsou pacienti velmi prísně edukovaní a poučení, co mají robiť, aby předcházeli těmto infekciám, aby zabránili tomu, aby se ta infekce cez ten katetr nedostala. Používají při těch výměnách hrušky, opakovaně se sterilizují, dezinfikují ruky. Vo výjimočných případech se může stát, že se ten katetr buď to fibrinovými vláknami, alebo nalepením na nějakou stěnu čreva, že se to upchá, zase se to dá řešit. Často většinou pohybom toho pacienta s tím, že si vezme nějaká laxativa alebo nějaké léky na podporu motility toho čreného traktu, se ten katetr zase zpriechodní, takže to nejsou nějaké časté komplikace. Když se někdo píchá inzulín nebo něco, tak taky si na to musí zvyknout. No a u toho tam žádné komplikace nejsou, že byste se něco píchal do břicha, nebo něco, kdy to jenom taková maličkost, co si napojíte, no a půl hodiny posedíte a je to v pohodě.